Jdeme. Hezký. Takže pojďme do toho. Já samozřejmě poprosím Petru, aby mě v tom když tak nenechala, aby mi potom třeba když tak trošičku i pomohla. A já doufám teda, že nás poslouchá, protože my jsme si prostě náravně sedli a ona je velice schopná a tak trošičku ona je opak mě. Ona prostě umí pracovat na sociálních sítích, což je prostě neskutečný. Ale vypněte si mikrofony ještě, jo? Tak, kromě Petry, tak si vypněte mikrofony a když taky kromě Michala, protože ten taky to trošičku studoval, protože samozřejmě může tam říct nějaké chyby, tak určitě. Takže, dámy a pánové, já vás vítám při úplně první a nevyzkoušený prezentaci prostě společnosti, kterou jsme vybrali společně s Tomášem Damienem, což je jakoby můj top leader, kdy jsme hledali jakoby to nejlepší řešení, protože tím, že odcházíme ze společnosti Govy a já mám prostě vás, skvělý tým, a to znamená, já i cítím takovou tu zodpovědnost vás nenechat padnout, ale pojďme prostě společně dál, pojďme něco prostě vymyslet a samozřejmě všichni víme, že práce online je na tom to nejlepší, protože každý dneska chce dělat klasicky spíš z domova, z mobilu nebo z počítače, z tabletu nebo prostě když cestuje a za mě je to prostě perfektní věc a tu příležitost, kterou pro vás mám, je úžasná a moje otázka na vás je, jestli chcete být součástí něčeho revolučního, co může změnit vlastně váš život. Předpokládám, že samozřejmě ano. A pojďme se podívat na ty věci, které chceme každý z nás, jo? To znamená, bez rozdílu, jestli je to muž, žena, mladší, starší, nebo prostě někdo v důchodu, všichni chceme být víc peněz. Není to o tom, jestli budete vydělávat miliony, anebo jestli to bude třeba 20-30 tisíc korun k výplatě, anebo třeba i 10 tisíc korun důchodu. Každý peníz je dobrý a vlastně to znamená, že nám to zlepší život. Pro ty z vás, který myslí trošičku víc, tak ví, že prostě peníze vám přináší určitou svobodu, finanční svobodu. To znamená, že máte možnost si dovolit cestovat, kam potřebujete, co byste chtěli. Můžete si koupit v uvozovkách relativně, co chcete. Ale nemusíte být vázaný klasicky na zaměstnání, kdy zaměstnavatel vám řekne, ty musíš v sobotu do práce, nebo dneska musíš tady být díl a vy nemůžete, protože chcete oslavit třeba narození svých dětí, ale bohužel zaměstnavatel je zaměstnavatel a vlastně pracujeme pro sny vlastně jakoby našeho zaměstnavatele a tady je právě ta myšleno, právě ta vlastní svoboda, že opravdu máte svůj svět, vlastní svobodu a můžete si vybrat své vlastní priority. No a z hlediska zdraví, tak všichni víme, že čím nám roky pomalu přibývají, tak přibývají samozřejmě i starosti ohledně zdraví. Zdraví se nám lepší. To znamená, jedna varianta je, že samozřejmě bychom měli dodržovat nějakou životosprávu, nějaký pohyb, ale samozřejmě můžeme využít prostě dnešních nových moderních prostředků, které nám razantním způsobem vlastně pomůžou zlepšit naše zdraví. Nejenom zlepšit, ale samozřejmě i dlouhodobě udržet. A to znamená, že do důchodu nejdeme zničený a mrzutý, ale jdeme veselý a zdraví. Tak a teď samozřejmě, co my nechceme, co nás vlastně ovlivňuje, z čeho máme stres. Když se podíváte dnešní inflaci, jak ceny rostou, co se děje, my jsme vlastně měli jednu z největších inflací v Evropě, a to my Češi, jo, dokonce i Poláci byli lepší, Maďaři byli lepší, jo, takže vemte si, že ta inflace, prostě ta dnešní doba je, jaká je. Řada lidí dneska žije od výplaty k výplatě. Chcete to pořád? Chcete pořád přemýšlet, že si to nemůžete dovolit, nebo že si nekoupíte prostě každý druhý den maso, protože musíte šetřit peníze. Lidi mají prostě starosti z hlediska financí. Řada lidí má, teď neberu jako ty klasické dluhy, ale samozřejmě je to třeba hypotéka nebo úvěr na auto. No a v neposlední řadě, pokud jste nemocní, máte problémy se zdravím, tak vlastně opět jsme u toho. Potřebujete mít lepší produkty, lepší lékaře, prostě více financí, abyste si mohli vlastně to zdraví takzvaně dovolit zaplatit. A právě proto mi se líbí, že mám pro vás skvělý řešení díky tyhle nové společnosti. Ještě víte, že vám se ještě neřekl ten název, takže ještě budu chviličku tajemnej, ale je totiž o to, že si máte možnost vybudovat vlastní firmu a vytvořit si takzvaně vlastní finanční svobodu, kterou vlastně budete milovat. Prostě to je úžasný. Já už jsem to několikrát zažil, takže vím, prostě, že budete vydávat zajímavé peníze, teď je to něco jiného. Vy se nekoukáte na tu dovolenou, nemůžu jet, protože to stojí třeba o 5 000 korun víc, tak radši pojedu na tu horší, že ušetřím. Jo, takže samozřejmě chápete, v tom je to úžasný.
už nebudete muset měnit čas za peníze do budoucna. To znamená, že chcete si vydělat prostě víc peněz, takže prostě nebudete dělat přes časy, budete pracovat o víkendech. Ne, my vám ukážeme způsob, jak můžete jednoduchým, rychlým způsobem za co nejkratší čas vydělat co nejvíc peněz. Náklady a tak dále nemusíme počítat, co se týká podnikání, protože klasické podnikání stojí obrovské peníze, víme to z minulých prezentací a zde se vlastně jedná o podnikání absolutně bez rizika. Pracujete z domova, no a samozřejmě, protože jsme speciální společnost, za chvíličku se k tomu dostanu, tak budete mít lepší a snazší výběr pro nakupování a který je hlavně šitej vám na míru. A těma hlavníma klíčema, nebo tím hlavním klíčem vlastně k podnikání, tak je společnost. To musí být kvalitní společnost, musí mít nějakou historii. Bohužel tím, že jsme byli v COVID, tak ačkoliv to má jako dobrý zakladatele a ta společnost roste, ale nicméně bohužel ta podpora pro střední Evropu je velice, velice špatná, všichni víme. A mně se právě líbí, že tahle ta společnost už je na trhu vlastně 9 let, má jedny z nejúspěšnějších top lídrů na světě, což je úžasný. A ta dáma tam, co tam je, tak ta je vlastně vůbec nejúspěšnější na světě. Musí mít samozřejmě kvalitní a úžasný produkty. Bez produktů to prostě nejde. Odměny. Nikdo nechce dělat zadarmo. Všichni si chceme vydělávat a my si líbí, že ty odměny jsou tady spravedlivě. Podpora to musí být. Nejde jenom o vašeho sponzora, ale od podpory společnosti. No a nejideálnější načasování, a to vám chci říct, ta společnost má opravdu exponenciální růst, roste velice rychle, mi se líbí, že prostě jde s dobou, přidává prostě nový směry, nový produkty, ale co chci říct, v rámci Čech, Slovenska, Polska, Německa, Rakouska, trošku i Maďarska, tam se to trošku rozjíždí, tak ten trh je absolutně nepopsaný, je absolutně volný. Já jsem rád, že tu máme Petru, která vlastně tady vybudovala prostě menší tým v rámci Čech a Slovenska, což je naprosto úžasný. A když jsme se bavili, tak sama by potvrdila, hele Pavle, vidíš to dobře, tady je opravdu skvělý, prostě úžasný potenciál. No a ten nejdůležitější bod je si vybrat správnou společnost. A věřte mi, že s Tomášem jsme vybírali velice, velice pečlivě. Hledali jsme plusy, výhody, plusy, minusy, výhody, nevýhody, ale samozřejmě z hlediska i načasování a hlavně, aby to pro vás nebo i pro nás bylo jednoduchý. Tak a zde vám představuju společnost, která se jmenuje My Daily Choice, nebo vlastně můj denní výběr, nebo šance. Jo, to znamená, že i ten název je hodně za mě velice motivační a mi se pocitově moc líbí. No a kdo je to tedy My Daily Choice? Hodně se uvádí ve zkratce MDC nebo MDC. Je to vlastně jako společným obchodním domem nových kvalitních značek. Představte si, že třeba Amazon nebo třeba Alza a tak dále, abyste věděli, tak tohle to všechno budete mít takhle v jednom, kde vlastně vy máte možnost si nakupovat vaše oblíbené produkty. Vy vlastně posílíte svého podnikatelského ducha a zároveň můžete tak využít a budovat vlastně vaši obchodní podnikatelskou příležitost. A společnost je založena 2 podnikateli, vlastně Joshem a Jenou Cvazgilovi, si to vyslovuju správně. Tak Josh je člověk, který vydělal více než díky společnosti nebo tak historicky $50 milionů. A Jenna, to je zvláštní žena, já jsem ji viděl prostě jednou na GoPro, vlastně když přednášela, tak to je jediná žena na světě, která vydělává víc než $1 milion měsíčně. Ano, slyšíte dobře, to znamená víc než 22 milionů korun za měsíc. Ale ona prošla vlastně speciálním školením od člověka, který školil mindset pro podnikání, network marketing a tak dál. No a teď mi to vypadlo to slovo, teď jsem to měl na jazyku. Nebyl to Kiyosaki, byl to pán s bílýma vlasama a já se teď omlouvám. Byl to nějaký Pepper, pamatuju se, byl to nějaký Pepper. Proctor, ne, já jsem fakt zapomněl, ježišmar, já se omlouvám. No vidíte to, jo, to jak jsem nervózní. Ale prostě jde totiž o to, že tohleto školení, kdybyste chtěli získat, tak za ní zaplatíte minimálně nějakých $7-8 tisíc. Ale pro lidi, kteří jsou registrovaní samozřejmě s nákupem balíčku a tak dál, tak tohleto
mají vlastně zadarmo a přímo od ní školení. To znamená, že máte vlastně od nejlepšího žáka, nebo spíš žákyně, školení vlastně od jednoho z nejlepších učitelů na světě. A to si myslím, že to je úžasný. A samozřejmě ty videa já se budu snažit překládat buď titulkama, nebo prostě, že bychom nadabovali, uvidíme, záleží, jak se potom dohodneme společně s Petrou na spolupráci, protože už něco taky připravili. Mně jde totiž o to, abyste vy dostali tu příležitost, ale ta příležitost, to vzdělání bude pro lidi, kteří opravdu to budou myslet vážně. Protože tohle to si zaslouží pouze lidi, kteří prostě jdou si za svým cílem a ty z vás, kdo to budete brát vážně, tak dostanete od nás tu příležitost. No, Můžu přerušit? Prosím tě, tam někdo napsal Bob Proctor. Bob Proctor, jo, děkuju, Bob Proctor. Perfektní. Děkuji, Darinko, super. Jo, Bob Proctor. Někdy potom mám k němu jako tomu člověku řeknu víc, protože možná jste viděli film The Secret tajemství, tak on nám taky hodně jakoby měl jako motivačních slov. Doporučuji se podívat. Tak a tato společnost začala v roce 2014 a dneska máme 2023, to znamená, že 9 let na trhu, vlastně de facto pomalu 10 let. A co tím chci říct, to je na tom to nejúžasnější, že ta společnost si prošla de facto těma fázema prostě z začátku, že nevěděli, zkoušeli, rostli tak přesně, jak se to děje třeba v Govi. A oni právě dokázali to vydržet a navíc vlastně ta společnost prostě roste nahoru. Jo. Takže když se vlastně podíváte, tak Hemfox vlastně byl tady začátek, vlastně 2018 už vydělali vlastně prvních jakoby v prodeji $100 milionů, jo, což je za mě jakoby naprosto skvělý. 2019 expandovali na globální market. Potom vlastně 2020 expandoval jakoby na dům s brandovýma značkama a vlastně v dnešní době vlastně mají takzvaný marketplace launcher, to znamená, že mají pod sebou, myslím, že asi 9 úžasných značkových společností, což za mě je jakoby úplně jakoby naprostá pecka. Tak a co chci říct, tohle to není pouze příležitost pro Čechy a Slovensko. Tohle je celosvětová příležitost. To znamená, že pokud někdo z vás umí anglicky, pokud někdo má kontakty v cizině, v Číně, v Japonsku, klidně v Maďarsku, na Slovensku, kdekoliv, v Německu, vy máte možnost budovat tuhletu společnost a jde to strašně jednoduchý. Protože každý má možnost si najít svůj ideální produkt. A teď pár příkladů. Podívejme se třeba káva. Každý den se vypije na světě víc než 2 miliardy šálků kávy. Myslíte si, že lidi nebudou mít zájem o kávu? Další věc. 8 lidí z 10 lidí na světě užívají suplementy, vitamíny, energii, jo, a tak dál. To znamená 80% lidí na naší planetě. Dokážete si to představit? To je obrovský neskutečný potenciál. A cestování, dovolená, ano, slyšíte dobře, jeden z projektů této společnosti je právě i možnost cestovat a příklad jenom v USA lidé utratí ročně více než 1 miliardu za dovolenou. Takže ani nechtějte vidět, kolik je to prostě v rámci Česka a Slovenska a v rámci vlastně Evropy a celého světa. Vemte si, tam se točí neskutečný peníze. No a pro ty z vás byste asi na to čekali, tak je tady produkt, s kterým já jsem tehdy začínal právě z Govi, s kterým jsem nadšený, takhle je konkurenční produkt a já mám o něm jako velice dobré informace, protože jsem s ním trošičku zápasil ohledně konkurence a je to vlastně i o tom, budeme se bavit o spotřebě paliva a protože denně se vlastně spotřebuje více než 100 milionů barelů paliva, jo, to znamená ať už benzín, nafta, ale i samozřejmě i spalování, třeba kamen a tak. No a jde totiž o to, že máme prostě jakoby dům jakoby těch nejkvalitnějších značek. Takže když se vlastně podíváte, tak se na to prostě podívejte.
Jde totiž o to, že se nejedná o společnost, kterou jsme doteďka dělali, že preferujeme jakoby jednu společnost, jeden typ produktu. Ale my vlastně jsme vlastně změnili tradiční affiliate marketing, právě ten model, kdy vlastně je to takzvaná platforma, může se tomu říct e-commerce platforma, nebo je to vlastně platforma elektronického obchodování, aby se tomu rozuměli, která přináší vlastně na ten trh ty nejžavější značky z různých kategorií, z různých společností a je to všechno pod jednou střechou, jako Amazon. Nebo když přijdete do obrovského nákupáku, kde máte jeden obchod s kosmetikou, druhá kosmetika, druhá prodejna lékárna, třetí prodejna jsou hračky, čtvrtá prodejna je oblečení, pátá prodejna je sport. Jo, rozumíte, co tím myslím? A to je na tom totiž to úžasný, že vlastně máme tady 10 společností zatím. A mně to přijde naprosto senzační, protože tohle to je jenom začátek. A já už samozřejmě vidím mýho favorita, který tam je ten Full X Factor, prostě na to se moc těším, já se okamžitě objednávám, protože chci vědět, jak funguje. A od Petry mám skvělou recenzi, tak ten druhý obrázek, když se podíváte, tak jsou tam spreje, které si stříkáte do úst, si myslím, a jsou to třeba spreje, které vám nejenom dodají energii, ale pomáhají v hubnutí. A vlastně Petra mi potvrdila, že vlastně díky tadyhle tomu a těm produktům prostě se podařilo zhubnout. Takže já předpokládám, že snad nebude to, co bylo v naší minulé společnosti, ale že prostě, když mi to Petra říká, že to fakt takhle funguje. A není to náš jakoby partner v naší síti, ale je to jakoby konkurenční partner, když to řeknu, a přesto se nám snaží jakoby takhle poradit a říct prostě, že je to skvělá příležitost. Takže za mě, já jsem s tou upřímně i po tom dnešním rozhovoru hodně nadšený, takže asi vidíte, že já vám prostě říkám jakoby trošku pojmy a pocity. No a teď se podívejte, co ten vlastně vůbec ten miliardový průmysl je, kde se vlastně díky společnosti My Daily Choice můžeme pohybovat. Cestování, už jsme říkali, krása. Řekněte mi vlastně ženy, kteří nechtějí vypadat prostě krásnější, mladší. Samozřejmě ženy pečou hodně o pleť, i muži. CBD neboli vlastně marihuana ve formě krému, různých olejčků. To je dneska velice hodně žádaný. Wellness, hubnutí ani nemusím rozvádět, to je druhý nejvyhledávanější slovo na internetu. Všichni potřebují energie, chodíme do práce, musíme vydržet celý nápor toho stresu, takže i co se týká doplňky energie. Pohonný hmoty, už jsem naznačil. No a potom, což je zvláštní, což já jsem ani nečekal a mě to moc těší, tak je tu Forex ve formě prostě investic, kryptoměn. A tím nechci říct, že musíte dělat každý všechno, že musíte každý všechno znát. Ne. Právě já vám chci říct, vy si vyberte, co vám nejvíc sedí, co vás nejvíc oslovilo, co byste si chtěli vyzkoušet a proto já tady dneska nechci prezentovat, nic jiného, tady prezentovat všechny produkty a ukázat vám, jak je to prostě senzační. No a mně se strašně moc líbí, když někdo pomáhá lidem a právě naši dva zakladatelé, tak oni mají svoji vlastně nadaci, kde pomáhají, ať už nemocným lidem, já nevím, společnostem, dětem a tak dále, což je za mě úžasný. Já jsem to zatím nestudoval, ale vycházím z těch informací, co mám a určitě přinesu do budoucna víc informací o tom, protože společnost, která takhle investuje do ostatních lidí a snaží se pomáhat, tak to něco vypovídá, že něco se děje správně, že ta společnost je prostě vážená a já si toho prostě neskutečně vážím. No a teď je můj slib, co dělat, aby se si vydělali peníze. A mně se líbí, že tenhle ten kompenzační plán je absolutně férový a jedno, jestli začnete dřív nebo později. A to znamená, že my máme tady jakoby 3 provize, ať už přímá provize, nebo mít prostě klasický pasivní příjem, anebo potom díky pákovým příjmům, vlastně díky vlastně zákazníkům, tak to je jakoby něco úžasného. K tomu pákovému příjmu samozřejmě já se do budoucna v příští prezentaci budu víc věnovat, pozjistím přesně, co to znamená. Ale chci říct, že právě ten affiliate marketing vám umožní všechny 3 druhy příjmu. A jde totiž o to, možná si říkáte, Pavle, to není network marketing, to je affiliate marketing. Je totiž něco, affiliate znamená, že vy něco doporučujete.
A to se mi na tom líbí, že vy nemusíte někomu něco vysvětlovat a díky této společnosti vy můžete vlastně takzvaně vzít link, skopírovat ho, díky tomu, že budete zaregistrovaný a přepošlete ho někomu. To je naprosto úžasný. A vlastně ten člověk, když si ten link otevře, tak on se dostane automaticky na vaši stránku a když je to zaujme, bude si to chtít koupit, tak si to koupí právě přímo pod váma, což je za mě naprosto úžasný. A vemte si, že hodně firem třeba dneska utrácí prostě spoustu peněz za reklamu vlastně s celebritama, jo, což jsou jakoby zbytečné náklady, kdežto právě naše společnost vyplácí právě našim lidem, jakoby reálným lidem, zákazníkům, spolupracovníkům právě obrovský provize. Jo, to znamená, že tu reklamu děláme my. A to se mi právě na tom líbí, což je jakoby základ jakoby i klasického síťového marketingu a ten affiliate marketing je vlastně ještě o stupinek lepší. A hlavně to jde s dobou. A teď vlastně, abyste se stali, to znamená affiliate partnerem, registrace na začátku je zcela zdarma. Nicméně mám informaci, že to dlouhodobě tak nebude, to znamená, že vy, co jste úplně na začátku a nejste třeba na tom finančně jakoby fakt dobře, využijte toho, protože to se může každým dnem, každým týdnem úplně změnit, protože přišel jakoby speciální produkt, kdy máte možnost začít vydělávat bez investice, abyste potom měli právě na ty produkty. Ale důležité je si jako samozřejmě produkty vyzkoušet, jo, protože prezentujte něco, když to nemáte vyzkoušený. A úplně ideální začnete, vy si zakoupíte takzvanou speciální kartu, která se jmenuje Brandbox, která má neskutečný výhody, k ním se dostaneme. Vy si nakoupíte díky té kartě značkový zboží, nebo prostě to, co chcete, jakou službu chcete. Navíc na základě vašich zkušeností budete sdílet vaše zkušenosti, váš obchod je všechno připravený v cizině, angličtina samozřejmě pro Česko a tak dále, tak se připravuje. I když stránky už jsou z části v češtině, což je za mě jakoby opravdu skvělá zpráva. A pokud zvládneme prostě celkový obrat v rámci Čech a Slovenska, tak mám informace, že prostě se udělá kompletní full čeština, což je skvělý a to je vlastně mým cílem, aby jsme to prostě během 5, 10, maximálně 12 měsíců zvládli. No a samozřejmě ve výsledku, když sdílíte svůj obchod, tak cílem je, abyste si vydělali a získali ty odměny a vlastně ten důvod, proč to děláme. No a úplně ta nejlepší cesta, jak začít, je vlastně koupit si takzvaně tu kartu Brandbox. Jedno, jestli si koupíte za 200, za 400 nebo za 700. Já jsem si teď koupil předevčírem za $200, když jsem si říkal, jakoby fajn, tak jsem koukal na produkty a najednou ono tam je opravdu mezi 5 až 25% sleva oproti klasickým zákazníkům, který platí přímo produkty, což je úžasný. A informaci mám takovou, že vlastně vy si koupíte kartu třeba za těch $199, to znamená za $200, a vy si nakupujete levnější produkty a to se vám strhává právě z toho balíčku, což je za mě úplně naprosto úžasné. Vy si vlastně kupujete podstatně jakoby levnější produkty a ušetříte spoustu peněz. Další věc, pro toho, kdo z vás cestuje, tak to znamená, že si koupíte si tuhletu kartu a jestli to říkám správně, vy si nakoupíte zboží za $200 a vlastně zároveň ušetříte ještě $200 na cestování. Jo, což je úžasný, že díky této společnosti se dá cestovat, ale protože tato společnost umožňuje kvalitní výdělky, opravdu, abyste se dostali nahoru a tak samozřejmě nenabízí takový ty nejlevnější dovolený, že vemte si na rovinu ty nejlevnější dovolený, to se ani neužijete, jo? Tam prostě není pořádný jídlo, není tam taková ta svoboda, není tam takový ten zážitek, takže vy, když budete pravidelně si takhle nakupovat ty karty, vy máte možnost si ušetřit opravdu na nějakou luxusní dovolenou, to jste v životě nezažili a na kterou vlastně vy se můžete podívat. No, takže máme 3 balíčky za 200, za 400 a za 800, takže vlastně ty úspory vidíte, ale ten hlavní rozdíl je, že když máte právě tu zlatou a máte vybudovaný tým, tak dostáváte matching bonus, ten je velice zajímavý a ten jde vlastně až do 50% odměn vašeho spolupracovníka, ale pozor, to jde až do 4 úrovní, když to ta modrá je pouze první úroveň. Jo, takže na rovinu já říkám začít jakoby s tou modrou, abyste si věděli, jak to vypadá, jak to funguje, vyzkoušet si to a prostě začít budovat. A já samozřejmě potom už příště budu kupovat logicky za těch 800, protože tomu jakoby začínám pomaličku rozumět, když mi to potrvá třeba 2-3 týdny, než se samozřejmě s tou společností žiju
než vlastně pochopím vůbec celkovou tu filozofii, jo, což je jakoby cílem té společnosti. No a jak se vlastně dají vydělávat peníze? To znamená, že máte okamžitý příjem vlastně za zákazníka, za affiliate partnery a samozřejmě díky úsporám za osobní odběry máte pasivní příjem, což je úžasný, že vlastně díky obratu, tak se potom provize vyplácí tady za měsíc a matching bonus za obchodní partnery. To znamená za to, že si vaši partneři vydělají, tak za to, že vedete, tak dostáváte navíc odměnu. A to mně přijde fér, to je správný. Pákový efekt příjem, to znamená, je to totiž o to, že vlastně budujete tým, budujete binár a jak jistě víte, že vlastně jdeme do toho společně s Tomášem a tak dál a to je dravec a prostě on buduje prostě jednu stranu a to znamená, že vlastně já tu stranu vůbec nemusím budovat, ale díky tomu tak budu mít takový obrovský příjem a budu se soustředit právě jenom na tu jednu stranu, právě na nás, jak jsme tady společně, aby právě vy jste měli tu stejnou podporu, jak já mám přímo od toho Tomáše, abyste měli právě výdělky přímo z vašeho týmu. No a extra bonus příjem, to znamená, jakmile dosáhnete určitý pozice, je tam prostě vždycky jednorázová provize. Když tu pozici zopakujete další měsíc, máte další provizi. No a když se dostanete výš, tak máte i odměnu za celosvětový obrat, to znamená jakoby z půl, což je úžasný. Tady opravdu se dají vydělat opravdu hodně velký peníze. A já vám chci teď ukázat tady takový jeden způsob, tady prostě příklad, protože nechci tady prezentovat extra velký peníze a teď vám tady slibovat prostě miliony. Pojďme se prostě držet při zemi, budete budovat klasicky levý a pravý tým a teď si vezmete, že vlastně budete mít lidi vlastně, abyste udělali takzvaný, říká se tomu 1K, to znamená obrat celkově $1,000, tak vlastně na to potřebujete mít 10 lidí, to znamená 10 karet jakoby prodat nebo získat 10 zákazníků nebo spolupracovníků a vlastně vy dostanete jenom díky těm kartám $125, což je za mě jakoby skvělý. Pak jsou tam ještě další výplaty z bináru a tak dál. No a když se podíváte, tak samozřejmě 5 000, 10 000 a tak dál, tak se to zvedá a to je právě na tomto úžasný, když budete budovat síť a díky tomu, že máme tak snadný, jednoduchý start, tak vy na začátku můžete využít to a vybudovat neskutečně velkou síť. A jakmile lidi vlastně to prokouknou a naučíme se s tím pracovat, tak budeme vydělávat, řekl bych, velice zajímavé peníze. A na to, aby jsme se dostali na obrat $100,000, to si myslím, že je to prostě nějakých 2,2 milionu korun, prostě, nebo do 2,5 milionu korun. To není až tak moc. To se dá udělat, je to jednoduchý, je to prostě matika, jsou to čísla a když na to všichni společně mákneme, tak dokážete si představit, jakou budeme mít podporu o společnosti. Že ta společnost samozřejmě bude logicky podporovat ty, kteří prostě budou budovat tým. Tak a jde totiž o to, že, jak jsem říkal na začátku, není důležitý, že musíte umět všechny produkty, musíte znát všechny informace o těch produktech. Všechno si tam najdete. Ale vy máte možnost si najít váš ideální produkt, který sedí vám. Získáte vlastně správný nástroje a systémy vzdělávání. Máme vlastně špičkový technologie, což je úžasný vlastně díky online. Dneska online je naprosto normální, budete mít replikované webové stránky, to znamená, že budete mít jakoby svůj e-shop. Máte možnost ty stránky prostě posílat. Uvidíte vlastně, jak na vašem back officeu vlastně dochází k prodeji, jak má tam dneska jako provize, obraty. Budete mít nástroje pro vyhledávání a samozřejmě budování marketingu, mobilní aplikace, já už mám vlastně nainstalovanou společnost v mobilu, sdílení nákupní košíky, jo, to znamená, že svůj nákupní košík můžete sdílet s někým jiným. Díky možnosti jako předplacím dárkovým kartám, což je úplně skvělý. No a live přenos prodeje na sociálních sítích. To znamená, že tohle je opravdu něco ultra moderní a já jsem z toho nadšený a já sám se prostě na to musím jakoby učit a vzdělávat a připravit, co to všechno je. A co chci říct, že právě každé úterý, pro ty z vás, co umí anglicky, v 6 hodin večer, a teď nevím, jestli to myslí jakoby portugalský čas, nebo ta nevím přesně, informace zjistím v jakém času, ale myslím si, že to je nějakých, nevím, typu asi 7., 8., 9. večer, někde v tom se to asi bude pohybovat, taky přímo prezentace ze společnosti. No a jak jsem byl třeba já tehdy ve Spojených státech,
já teď teda do Spojených států nepoletím, protože nemůžu, protože jsme samozřejmě s manželkou na dovolení na Kubě, jinak bych jsem do těch Spojených států letěl, aby jsem tam poznal zakladatele osobně a tak dále. Pro ty z vás, kdo by tam chtěli, tak určitě ta cesta se otevírá. Nicméně my jsme se s Petrou bavili a pokud nám to půjde, jak jsme se takhle domluvali, tak bychom chtěli dělat i nějaký live meetingy, to znamená, bychom měli možnost jako setkání, protože oba dva jsme trošičku, já se omlouvám, Petro, stará škola, přeci jenom se rádi potkáme s lidmi takzvaně offline, face to face, aby jsme se líp poznali, aby jsme ten tým dokázali víc utužit, což si myslím, že bude naprosto úžasná věc. A číslo 1 je správné načasování. A myslím si, že jsme si nemohli vybrat vůbec lepší timing. Protože Govi bylo z jedné strany jakoby hodně těžký budovat jakoby z no name, když ještě nebylo jakoby extra velký zázemí a samozřejmě preferovala se to hodně Amerika, Kanada, no a tady vlastně ta společnost už prostě buduje Evropu a myslím si, že právě jsme asi našli tu nejlepší společnost za mě, která může být. No a k tomu timingu, když se podíváte, tak každá společnost někdy začíná, roste někdy pomalejč, někdy rychlejc, ale tím, že ta společnost je 9 let na trhu, tak když se podíváte, tak každá společnost má nějakou životnost, řekněme i v dnešní době nějakých 20, 25 let je takový ten potenciál, že ta společnost prostě bude na trhu. A takže vemte si, že kde se nacházíme. My se nacházíme před zlomem exponenciálního růstu, což je naprosto úžasný. Teď máme jakoby takzvaně, tomu se říká fáze koncentrace, která trvá zhruba nějakých prvních 5 až 10 let a mezi 10., 15. až 20. rokem tak je takzvaně momentum. A to je znamená ten největší obrovský nárůst. A to znamená, proto já jakoby apeluji na vás, budujme co nejrychleji tým, budujme prostě co nejrychleji struktury, máme co nejvíc lidí, protože dřív nebo později jméno společnosti My Daily Choice bude potom známá, ať už je třeba jako Venuskin, Lerko, jo, prostě takovýhle typ společností, nebo prostě jako přímo Amazon, protože to trošičku je jakoby na způsob Amazonu. A vemte si, to pak bude obrovský boom, obrovský nárůst a hlavně jsou tam prostě tak kvalitní produkty, které vlastně v okolí prostě nejsou, mají prostě svoje originální produkty, což si myslím, že je naprosto skvělý. Díky společnosti vlastně výborná infrastruktura, zákaznická podpora, já jsem si psal s podporou, musím říct, že mi odpověděli relativně rychle, byl jsem mi z odpovědi jako s podporou spokojený, moderní technologie, navíc se upravují, zlepšují, vyvíjejí produkty a to znamená, že oni drží vlastně krok s moderníma trendama. A to si myslím, že úžasný a já jsem prostě opravdu moc zvědavý, když prostě slíbí, ale rozlišíme něco, tak jak dlouho to bude trvat, že to nebude třeba právě v té společnosti, od které já jsem odešel, že to slíbí a pak 3 měsíce se nic neděje, ale tady, že opravdu to řeknou a že se prostě na tom začne hodně rychle pracovat. Takže já se na to moc těším, jsem trošku jakoby i v očekávání, ale zatím jakoby to na dobré cestě. No a teď proč právě tuhletu jakoby naší společnost My Daily Jones. Já už jsem to tady nastínil, totiž o to, že když společnost začne, tak je to vždycky to největší riziko a vemte si, že v prvním roce selže zhruba nějakých, tady sice udáváme číslo nějakých 95%, ale řekněme nějakých 8 až 9 společností z 10 prostě padne. To je totiž o to, že prostě to tak je to prostě náročné něco budovat a potom vlastně z té 1 nebo 2 společností, tak vlastně ty přežijí prostě těch 5 let a to je to, že vlastně si projde tím tou největší krizí a tak dál. A to má právě My Daily Choice za sebou a to znamená, že zhruba jedna společnost z 20 vydrží opravdu tu dobu těch 10 let a že má velký potenciál na další 20-30 let podnikání prostě dlouhodobě. A vemte si, že to nemusí být o tom, že by ta společnost byla třeba špatná, ale ty majitele nebo ten majitel se rozhodne, že tu společnost prostě prodá, protože ji budoval na to, aby společnost získala hodnotu a prodají a ty lidi, kteří tam pracovali, klasicky spolupracovníci, tak bohužel mají smůlu a ta společnost skončí. Je se to prostě absolutně normálně a mi se líbí, že právě tyhle 2 zakladatele, že si to prostě drží a jdou si takhle zatím. No a
Je na vás, jestli to prostě chcete udělat, jestli chcete do toho jít a společně se mnou pracovat, protože jak jsem říkal, jste úžasní lidi, jste skvělý tým a já si samou tu spolupráci prostě dokážu představit. Budovali jsme to spolu, táhli jsme to spolu s někým rok, s někým třeba pár měsíců a kdybyste nechtěli, já se zlobit nebudu, jo, je to úplně v pohodě. Ale myslím si, že to může být fakt dobrá zábava. Díky těm produktům pomůže to hodně lidem z hlediska zdraví. Zlepšíte si příjem zaměstnání, můžete pracovat z domova, naučíte se prostě různým dovednostem, které vám pomůžou v podnikání, protože tady ta podpora a toho, je to podstatně toho víc, co jsem koukal, než je v Govi. A jak jsem říkal, budeme překládat do češtiny, anebo prostě uděláme prostě titulky, abyste se mohli vzdělávat. Naučíte se samozřejmě dovednostem tradingu, pro ty z vás, který zajímá, jak prostě pracovat s penězmi, s kryptoměnou. Není to pro každýho. Budete mít samozřejmě víc času díky podnikání, takže budete moct do budoucna trávit víc času s rodinou, se svýma koníčkama. Jako podnikatel ušetříte prostě na daních, můžete víc ušetřit, to znamená, že jakoby víc vyděláte, když to zaměstnání vám ty daně prostě strhnou, ať chcete nebo ne. Pokud získáte nějakou pozici, něco si vybudujete kolem sebe, získáte uznání nejenom společnosti, nejenom třeba moje nebo obchodních partnerů, ale získáte uznání od lidí ve vašem okolí, který na začátku vám třeba nevěří, kteří vás budou o to odrazovat. A když uvidí váš úspěch, lidi vás budou brát jinak v potaz. Díky My Daily Choice můžete cestovat po světě a zároveň můžete budovat biznis. A potom takový, co je moc hezký, co se mi líbí, vy můžete pomáhat ostatním. Někdo má prostě problémy, ať už finanční, nebo s bydlením, nebo prostě se zdravím. A vemte si, těm lidem vy můžete pomoct. Vy máte tu moc, vy máte tu sílu. A vemte si, že vlastně vy rozhodujete o něčím úspěchu. A to je prostě, ta myšlenka mě se strašně moc líbí. No a jak začít? Já vždycky říkám, začněme už dnes a já osobně jsem si kupoval tu modrou kartu, protože já jsem to měl ze zvědavosti. Já taky doporučuji, abyste si potom koupili vy tu modrou kartu třeba za ty 200, abyste věděli, jak to funguje, abyste si to vyzkoušeli, abyste si vyzkoušeli produkty, aby jsme si mohli říct, ale funguje to, je to dobrý. A nebo jsme třeba udělali špatně. To samozřejmě všechno se může stát, ale já jsem se bavil s Petrou a moje otázka byla, Petro, jak dlouho trvá balíček, než vlastně dojde k nám domů do Čech. Ona říkala 4 dny. Víte, co já jsem udělal? Mě to kýžit ještě víc přisálo. Takže za 4 dny, dobře, řekněme 1 týden. To je úžasný, to je fofr, to je fantastický a jako pokud tohle je pravda, tak já mám garantu, to se bude budovat úplně jinak biznis a bude to úplně jednoduchý pro všechny lidi. Takže cílem vlastně této společnosti nemusíte nikoho přemlouvat, nemusíte nikoho motivovat, nemusíte nic vysvětlovat. Vy jenom někoho pozvete, buď na svůj link, na svoje stránky, budete to sdílet a díky tomu vlastně vy budete moct růst a vydělávat peníze s My Daily Choice. Tak, takže tolik všechno k prezentaci. Já zastavím nahrávání